13 minut 38 vteřin končí členka SK Speed Brno Jana Vrdělová. Jani, pojďme. Ups. Třetí místa, třetí pozice, pohár a samozřejmě náležitosti od partnerů, kteří se podílí na dnešním slunečném dni. Druhé místo a stříbrná, čas 12.38, ztráta lehce před půl minutky na vítězku. Kateřina Lišková, Sokol Bílovice nad Svitavou. Jo! Pohár a nějaké drobnosti od Černé hory, pozor, ten soudek nespadne, bylo by to škoda, kdyby se to vylilo. Dámy a pánové, a vítězkou. Musím říct, že dvojnásobnou vítězkou, poté, co vyhrává svou kategorii starší žákyň, se nominovala i do kategorie dorostenek a nepoznala porážku. Alice Prokešová! Čas 12.03. Alice Prokešová, první kolo 5.59. A sběratelka trofejí v rámci 69. ročníku běhu Lžánkami. Holky, pohary nahoru, úsměv na rtu a publikum. Váš potlesk patří trojici nejlepší. Alice Prokešová, Kateřina Lišková a Jana Vrkelová. Dámy, díky, gratulujeme, mějte se krásně, úspěšnou atletickou sezónu a úspěšný rok. A přátelé, připomínám, s námi Liga proti rakovině Brno, s námi Diadora, kde testujete 50 párů bod.